Čau všichni, jak se vede, já jsem Matouš a tohle je HP Omen Obelisk. Předem postavené PCčko, na které se dneska společně podíváme. Pokaždý, když se mi do ruky dostane takovýhle předem sestavený PCčko, tak mě zajímá, jestli je lepší si v daném případě koupit hotovou sestavu, anebo si podle toho postavit vlastní. Jasně, jako bych vás už všechny slyšel v komentářích psát o tom, jak je samozřejmě lepší si počítač sestavit. Ne vždycky je to pravda, ne každému se do toho chce a ne každý umí počítač sestavit. HP Omen Obelisk přichází ve velmi pěkném a čistém designu. Máme tady matnou, tmavou skříň přímošitou na míru, ostré zahnutí na přední straně a decentní zastoupení RGB podsvícení. Jen tak pro zajímavost, Obelisk je typ čtyřhranného památníku zakončeného pyramidem, což zepředu case skutečně připomíná. Počítač nabídne hromadu portů, na předním panelu jsou dvě USB 3.1 a dva jack konektory pro sluchátka a mikrofon, plus power tlačítko, které je tak příjemně přístupné. Na zadní straně je pak dalších pět 3.1 USB portů, USB-Cčko, Ethernetový port a jack in audio. Níže potom najdeme porty z grafické karty, v tomto případě GTX 1070, která má tři DisplayPorty, jedno HDMIčko a jedno DVIčko. Konektivita je tu tedy opravdu velmi pěkná. Opravdu moc se mi líbí, jak HPčko udělalo celý počítač přístupný. Vzadu je tlačítko, to zmáčkneme a celá bočnice se otevře. Uvnitř počítače najdeme šestijádrový procesor Intel Core i5 8400. Jde o procesor bez káčka na konci, tudíž nelze taktovat. Z toho důvodu je tu namontovaný základní chladič, který ale zvládne uchladit CPUčko i v maximální zátěži levou zadní. To ale neznamená, že byste v budoucnosti nemohli upgradeovat. Je tady místo na 120 mm chladič, což znamená, že úplně klidně můžete připojit vodníka jak na procesor, tak na grafiku. Dále tu najdeme 16 GB DDR4 operační paměti ve dvou plných slotech. Pokud budete chtít upgradeovat ramky, budete muset vyměnit celou sadu. Frekvence ramek je 2666 MHz, což znamená, že nepatří k těm nejrychlejším, ale v Intel sestavě vás rozhodně brzdit nebudou. Jsou tu celkově 4 pozice pro disky. Základní deska má dva NVMe sloty, z nichž jeden je osazený 256 GB M2 diskem, který nabídne slušné rychlosti čtení a zápisu. Ten druhý slot je potom obsazený Wi-Fi kartou. Tu ale můžete jednoduše odpojit, pokud jste online skrze kabel, nahradit jí druhým diskem a fungovat třeba v RAIDu. Pak tu jsou další dva sloty pro klasické 3,5 palcové SATA disky, jeden slot je v základu osazený terabajtovou plotnou, 7200 otáček a vůbec nic vám nebrání přidat disk druhý. Grafiku si nechávám nakonec, máme tu plnoformátovou GTX 1070, kterou jsme loni rozebrali v samostatné recenzi a sami dobře víte, že jde o super poměr cena výkon. Navíc v tomto případě jde o nejlevnější verzi sestavy. Máte na výběr z několika konfigurací i5, i7, 16 nebo 32 GB RAM a nakonec i GTX 1080. A pro ty největší fančmekry je tady nově zalistovaná sestava s RTX 2080, i9 9900K a 64 GB RAM. Počítač má teda výkonu na rozdávání, pojďme se podívat na nějaký ty benchmarky a něco si zahrát. Upřímně, jediný problém, který jsem s počítačem měl, bylo mírné přehřívání grafické karty. Cirka po půl hodině v plné zátěži při hraní her se grafika dostala na nějakých 84 stupňů, což není úplně málo.
Doporučil bych proto stáhnout aplikaci, jako je třeba MSI Afterburner, ve kterém jsem si nastavil vlastní graf pro ovládání větráků grafické karty. Napevno jsem tak nastavil, že kdykoliv se teplota dostane přes 80 stupňů, tak se větráky pustí na 100%. Od té doby sice bylo PCčko trošku hlučnější, nicméně tu v uvozovkách kritickou 80 teploty už nikdy nepřekročili. Je tady jedna věc, na kterou vás chci upozornit. Mám tady počítač na stolečku zapojený jenom do proudu, jenom kvůli ukázce, kvůli recenzi. Není v něm zapojený monitor a když v něm není zapojený monitor, počítač zapnete, tak se stane tohle. Počítač začne pípat jak zběsilej, ale to jenom z toho důvodu, že není zapojený v monitoru. Takže nebojte se, není to chyba. Hlavně nezapomeňte připojit monitor, až přijdete domů. Je to tady z nějakého důvodu, nevím proč, ale nelekněte se toho, jde jenom o nezapojený monitor, nic víc. Nakonec bych ale chtěl pochválit ještě něco, co běžně úplně nechválím, a to předem nainstalovaný software přímo od HP. Ten vám totiž umožní jednoduše monitorovat celé PCčko, anebo ovládat RGB podsvícení. Je přehledný, jednoduchý a celý v češtině. Paráda. Teď už ale zpátky k původní otázce celé recenze. Vyplatí se vůbec předem sestavené PCčko od HPčka? Osobně si myslím, že ano. Sám jsem se pokusil podobné PCčko složit a i s operačním systémem jsem se dostal lehce pod 28 000 korun. Přičemž nepočítám ten základní set klávesnice a myši v balení. K tomu všemu dostanete záruku, skvělý cable management a hlavně originální design, který jiná firma nenabídne. Ty cirka 2000 mi připadají jako adekvátní částka za podobnou sestavu, kterou přinesete domů, zapojíte a jedete. No a za mě je to dneska už všechno. Napište nám dolů do komentářů, jak se vám tahleta sestava líbí. Nezapomeňte nás odebírat, sdílet, lajkovat a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Zatím, čau.